Tak jaké dnes bude počasí, to už víte a my pokračujeme v našem trochu zvířecím nebo téměř výhradně zvířecím dobrém ránu z Moravy a Slezska. My si už za chvilku budeme povídat o tom, jestli si pořídit zvířátko pod stromeček, ale teď dovedeš si představit 47 koček na jednom jediném místě. To tedy ne, ale vím, že za jednou takovou chovatelkou se vydala Alena Šedivá. Staroegypťané věřili, že mají moc chránit člověka před zlem. Přítomnost malé šelmy v domě znamenala požehnání. Jestli měli naši předkové pravdu, pak musí být jeden dvoupokojový byt v Hodoníně přímo posvátným, protože jejich majitelku ochraňuje ne jedna, ale hned 47 koček. Já bydlím u koček. Já mám kousek postele a to ještě v noci tak, že když se otáčím, tak musí jich 10 spadnout, aby vůbec se mohla otočit, protože všichni leží na mě. Když se vám třeba nevydaří rodina, nevydaří se vám manželství, tak ta kočka vás nikdy nesklame. Ještě nedávno se některé z nich, opuštěné, hladové a nemocné, potulovaly po ulicích. Jenže pak našli svoji zachránkyni, která už darovala život, žrádlo, očkování i léky stovkám koček. Její bytový útulek je dnes přestupní stanicí k Novému Pánečkovi. Já to mám podepsat? Ano, podepište to vy. Tento. Pojď. Ne, před cestu nejist. Když dobře umístím, tak mě to strašně těší. Některé kočky se zdrží chvíli, takové ty atraktivnější, a některé tady zůstanou déle, i půl roku i déle, takže tam už je to těžší. Peníze rozhodně nepřebývají a tak se na kočičí živobytí vydělává různě. Hrníčky, přáníčky, ale vždycky s kočkou. Nebo pro kočku? Polštář pro kočku. Kočka je nádherný tvor. Nikdy není taková, pes se říká u nás podvrťák, když je smíšená tarasa. Vypadají různě, ale já jsem škaredou kočku ještě neviděla. Až se vyléčí, tento kocourek pojede stejně jako jeho předchůdci na fotografiích na umisťovací výstavu. Tady je vidět vlastně naše práce, co vlastně my děláme, jak o kočku pečujeme a jak kočka se má v novém domově, kam jsme ji umístili. Mezitím ho ale určitě nahradí další kocour, kočka nebo kotě. V útulku SOS se totiž nikdy žádné mňau neodmítá. Ani když je přeplněno. Tak to byl Alenin výlet za kočkami.